Ikony, díla, která nejsou malována, ale psána. Proč tomu tak je, i když jsou často označovány za umělecká díla? A jaká je symbolika a historie ikon? Co se týká těchto barev, tak jedna je božská, druhá je lidská. To nám objasní host pořadu Za obzorem, Martin Damián, který se tvorbě ikon intenzivně věnuje a s ním jsme před 2 lety natočili rozhovor. Potom ostatní, kteří se před ikonou modlí, tak ikona může zvát k modlitbě, otevírat okno do nebe, do věčnosti. Navštivte s námi jeho tvůrčí dílnu a nahlédněte do světa ikonopisectví. Ve čtvrtek ve 2 hodiny odpoledne.